trenér hodně štěstí před zápasem. Trenér Frankfurtu řekl, že očekává nejtěžší domácí zápas v Evropské lize. Jak reagujete na to, taková ta slova chvály? Dobrý večer, děkujeme. Tak samozřejmě je to hezký, je, to, je to jiný, než jsme ze Slaví, já nevím, před sedmi, osmi, šesti lety vlastně vyráželi na ty venkovní tripy a, a, nebo venkovní zápasy a častokrát nám i pletli jméno klubu, takže, takže je, je, to, je, to, samozřejmě hrozně hezký, že takový tým jako Frankfurt, špičkový klub Bundesligy, tak vás výhodně respektuje vás a má respekt z toho zápasu, tak ukazuje to na kvalitu toho týmu, na kvalitu těch hráčů a my si to vážíme. Víme, že nás čeká vlastně podobné utkání. Frankfurt vypadá výborně v této sezóně a a ty právě utkání nejenom v Evropské leze, ale v Bundesleze třeba tady s Bayernem skvělý zápas 3-3 a, a na vítězství další zápasy ukazuje, prostě jak ten tým je fakt skvěle poskládaný variabilní, jeden z nejvariabilnějších týmů, na který my jsme v kadéře potkali, a, je hrozně těžce čitelný před tím zápasem, jako s takovým rukopisem jasně daným, ale, ale ale s tou taktickou strukturou, která se mění několikrát během zápasu, takže, takže poměří se asi zítra dva styly a uvidíme, říká nás jako, já bych řekl, hodně, hodně těžký utkání, se v Bilbao jsme se bavili, že nás čeká těžký zápas a já si myslím, že tohle je já bych řekl, že ještě těžší, náročnější na rychlost, že třeba v Bilbou byli extrémně rychlí vlastně Williamsové, tady, tady, je to 7 až 8, tým, 7, 8 hráčů v té základní sestavy, extrémně rychlost, technická vybavenost, takže byl, prověří to strašně nároky individuální těch hráčů a, a by obstáli v takovém zápase. Jan Daněk. Dobrý den, trenére, když nepočítám tady tu cestu na stadion, tak vy ten vlastně od příletu trávíte vlastně na letišti nebo v tom jeho bezprostředním okolí, když bydlíte v tom hotelu, tak jak je to vlastně pro vás jako nezvyk a je to příjemný nebo naopak nepříjemný? Uh, dobrý, dobrý večer, tak je, je od obojího trošku a zase bych řekl příjemný, příjemný, my tím, jak už jsme řeknu v tomhle zkušený, tak, tak ten, vždycky si tu cestu najde příjemný. To samozřejmě v tom, že přiletíte a jste hned na hotelu. To znamená jednodušší na nějaké cestování, na nějaké přenášení věcí, logistiku a Na druhou stranu je to jak v nějakém sci-fi filmu samozřejmě, že ten, hotel, ten náš hotel je obrovský a, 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 a já jsem zrovna dneska ráno jsem to měl 800 metrů, jsem to počítal 800 metrů spokoje, na snídani, takže člověk tam nachodí, dneska mám rekord už nachozený, je to snad, snad 2000 pokojů, ten hotel je to obrovský, obrovský komplex a je to jak v tom science fiction filmu, kdy, kdy vlastně celou dobu trávíte všechno na jednom hotelu, dneska na procházku jsme šli vlastně, vlastně na letiště zpátky, protože nikam nám se jít nedalo. takže je to taky specifický, je to spetření. ale třeba mě osobně to hrozně vyhovuje, protože vlastně jsme přistáli a byli jsme rovnou na hotelu, bylo to i ta staní někdy ty transfery, jak jsou vlastně z klubu na letiště, z letiště na letiště, pak na hotel, tak, tak tohle bylo extrémně krátký, takže, a, takže já v tom spíš vidím výhodu, nebo je to věc, která mi vůbec nevadí, já osobně. Bartolomě Černík. <coughs> Dobrý den, trenére. David Zima tady vlastně říkal, že je to extrémně důležitý zápas tak vnímáte vy tu tabulku taky takhle, že ty čtyři body s tím, že před váma jsou i teda ty domácí zápasy, že jste třeba chtěli mít těch bodů víc a tenhle ten zápas musíte bezpodmínečně zvládnout? Dobrý večer. Já si myslím, že furt ještě brzo na to. Každý zápas v Evropě je, je, je důležitý v tom, že se nejenom hrajete o body, ale prezentujete se nějak jako klub, pre, prezentujete se jako tým a chcete dělat vlastně radostně fanouškům. Takže, takže já, důležitý je prostě na konci té tabulky, kolikátý skončíte a to je to vlastně to nejpodstatnější a nikdo vlastně ne, neumíme odhadnout, kolik těch bodů na co bude potřeba. Takže spíše je důležité zvládat jednotlivý zápasy. My samozřejmě jak jsme se o tom bavili před časem, že víme, že z prvních čtyř zápasů hrajem tři venku, a, tak, což na ty body je prostě vždycky složitější. Na druhou stranu v Bilbao i v Radsgradu oba ty naše výkony měly, nebo měly parametry toho, aby byly bodový a, a o to sami se budeme pokoušet vlastně tady. Plzeň tady vlastně urvala bod, remizovala, takže e, je to důležitý zápas, sláme se tabulka, ale myslím si, že přijdou pro nás ještě důležitější zápasy, než třeba je bodově, než je, než je tenhle ten a pro nás je zásadní zvládat ty, prostě potom ty domácí zápasy a, a ale my, jako já, třeba když se ptáte mě konkrétně, tak já na tabulku fakt nemyslím, já to budu jako, jako, samostatný příběh, dneska prostě hrajem, ve, Fra ve Frankfurtu, nebo ve Frankfurtu, hrajem s Eintrachtem, Slávě, takhle to beru já a chci, aby jsme se prezentovali přiblížili se třeba tomu, co bylo, co bylo v Bilbao a samozřejmě jsme odvezli body, ale nemá vůbec hlavě, co to znamená pro tabulku. Na to si myslím, že ještě hrozně brzo. Jan Daněk. Jste trenér takový obdivovatel arén, tak jaký dojem na vás zanechal vlastně tenhle stadion zatím? S tou zatovací střechou, kostkou a tak dále? Dobrý večer, no je to tak, já zatím jsem nadšený, je to, je to krásný, je fantastický hřiště, fantastická tráva, která si myslím, že bude jako super rychlá, podle toho, jak to vypadá, rovný, absolutně tvrdý, rovný hřiště, je taková řičí tráva, takže myslím si, že až se to nakropí, tak to bude fakt jako super rychlý hřiště. A takový fotbalová arena, jsem z toho jako nadšený, někdy ty moderní arény jsou takový jako někdy až moc moderní, tohle je takový, takový něco jako mezi tím a ty, ty útroby tady vevnitř rozcvičovná, ty, tady ta zóna, všechno je hrozně hezký a samotný ten stadion je prostě obrovský kolos a, a, máme štěstí na ty stadiony, tak jak to bylo v Bilbao, nádherný, nádherný stadion, tak tady fantastický a strašně se na to těšíme a vím z televize nebo z toho, jaká tady je prostě skvělá kulisa, pak když se to naplní, takže, takže určitě to řadím k těm nejlepším stadionům a, a kde, kde, jsme byli a krásná stavba a tím, jak je to otevřený, ta kostka a, a, ty, ty vlastně ty tribuny, jak jsou vlastně strmí nahoru, tak myslím si, že to bude zase zítra skvělý zážitek. Jiří Tihák, Dobrý večer, trenére. Kromě toho, že jste obdivovatel aren, tak jste obdivovatel fotbalové historie a určitě víte, že otec trenéra Dina Topmillera byl trenér Klaus Topmiller, slavný trenér Leverkusenu z přelomu tisíciletí. Tak jestli o něm něco můžete, můžete povědět, protože určitě jste v té době sledoval bedlivě. Dobrý večer, je to tak, je to vlastně ta doba vlastně těsně po totalitě, kdy vlastně začaly první já jsem povím, jak se to jmenovalo, trvalo to hodinový střed Bundesligy vlastně každý, každý, víkend. Vím, že to komentoval pan Bosák vlastně vždycky, který byl velký znalec německého fotbalu a, a, pro mě, dneska jsme si projížděli trenéry, vlastně vím, že tady byl Michal Skibe vlastně, který, který, jak jsem sledoval hodně Dortmund, tak vlastně tam naskakoval jako mladý trenér, pak byl tady a Klaus Topmeller vlastně v tu dobu byl, byl vlastně trenér Leverkusenu, pak, což je asi unikát vlastně, že působil i tady, to znamená trenér, vlastně otec a syn, trenéři v jednom klubu si myslím, že je velký unikát a pamatuju si ho na tu dobu vlastně, v Christoph Daum, Jub a, a tyhle ty trenéři, takže samozřejmě on byl takový nepřehlednutelný tím, těma kudrlinama, šedivejma, taková, takovej žoviální hodně, takže Samozřejmě na mě to zase dýchlo to, že já jsem prostě v tu dobu, já nevím, kolik mi bylo 20 do okolo 20 let a hltal jsem prostě všechny ty věci, které dneska jsou pro každého běžný, že dneska se otevřete internet a, a cokoliv a, a za minutu se všechno dozvíte. Tehdy uh, ještě internet ani nebyl a, a telefony nebyly, takže se to museli všechno nakoukat v televizi, pohlídat si ten čas. Nedalo se vracet v televizi, takže když jste to prošli, tak tak jste to neviděl. Takže, takže pro mě je to úžasný, že právě můžu být v takovém prostředí, potkat takovýhle lidi. A, a uh, je vidět, že podle toho, jaký Eintracht hraje fotbal a kde, uh, kde vlastně Dino všude byl, tak je vidět, že, že o je hodně pochytil a že, že, asi doma dával pozor. Tak Jirka jak ještě jednou. Hier. Pak Bartolomě Černík a pak poslední dva dotazy případně. Ještě se zeptám k zápasu. Vy jste zmínil ten zápas v Plzně, která tady remizovala. Tak dá se z toho něco vyčíst, vzít, nebo, nebo to je prostě jenom jeden z mnoha zápasů? A případně, jestli uh, jste s někým z Plzně, minule jste se potkali na letišti, tak jestli jste měl třeba čas, ať už s trenérem Koupkem nebo s Markem Bakošem, který ho znáte samozřejmě, tak jestli jste měl čas prohodit pár slov o Frankfurtu. Ne, nebavili jsme se, já jsem ten zápas viděl vlastně v televizi doma, protože, protože hráli vlastně v jiném termínu než my, takže já jsem ten zápas tehdy viděl vlastně v reálu doma a teď jsme z něj měli vlastně se střih dneska dopoledne. Měli jsme vlastně víc se část zápasu s Bayernem, část zápasu s Unionem Berlín, část zápasu vlastně s RFS, jestli to říkám dobře, s lotyšským týmem, který tady hrál a a, vlastně hodně jsme použili Plzeň, i když hraje jinak v jiném rozestavení, ale přece jenom jsou to jako hráči, který známe, takže potom ty miniduely, třeba ty ofenzivní nebo, nebo defenzivní, nebo ty souboje vám hodně napovědí, protože někdy, když se na něco koukáte z zahraničí, tak nevíte, jak ten protihráč byl třeba rychle, jak byl, jak byl soubojový a tady vám to hodně napoví, takže uh, oni ty zápasy v Evropě jsou trošku jiný pro Eintracht, protože tam je takový vyšší, držení míče, doma, v týmu Bundeslize se víc hrajou na ten rychlý protiútok a tady i tím typologicky, že hráli dvakrát doma. Myslím, že zápas na tom Bešik, byl pro ně takový signifikantní, kde, vyhráli 3-1 a měli minimální držení míče, takže, takže Plzeň jsme pouštěli spíš z toho důvodu, jakým způsobem individuálně se některý hráči právě jako Marmuš nebo Ekitike, třeba pro Karlsson, jak se prosazovali vlastně proti, proti Plzni, která má tu defenzivu vyhlášenou, takže, takže z toho jsme se snažili něco, něco, načerpat a tedy nevím, jestli se vám na to otvíval. Dobrý. Jo. Tak Bartolomě Černík se lásil. Trenére, vy jste tady na začátku zmínil, jak vlastně jste rád, když vám takhle nějaký klub vlastně vyjádří respekt celkově, jak je pro vás důležitý, kromě těch výsledků, je v Evropě budovat slávy nějak to dobrý jméno ačkoliv tím pak i v Evropě od sebe vlastně vytváří to jako trošku i větší očekávání ale jak to v celém tom vlastně vedení, nebo trénování toho klubu je pro vás jako vlastně důležitý je to, je to, samozřejmě tak, jak říkáte, třeba když jsme tady na začátku byli, měli jsme nějaký výkony v Champions League nebo, nebo v Evropské lize a pak došlo třeba k nějaké obměně toho kádru, tak samozřejmě pro nás pak bylo složité obhajovat výkony a třeba některé sezóny nebyly nebo já si myslím, že vlastně relativně nám se všechny evropské sezóny podařily, kromě té jedné, kde jsme vlastně nepostoupili v konferenci, ze základní, ze základní skupiny. Já si myslím, že to byl i takové na druhou stranu poučení pro ten klub, že nic netrvá většině a že, že i tam bylo třeba nějaký zrcadlo toho, že, že tou kvalitou a nějakým doplňováním, to, doplňováním toho kádru se, budeme třeba taky jinou cestou po tom, že uh, si pamatuju ten zápas kůži, který byl hruzostrašný tehdy, který jsme tam prohráli 2-0 a a právě, právě hodně hráčů nám v úzovkách uteklo z toho zápasu důležitého, který bolel, takže je to, je to těžký, na druhou stranu proto to děláte a je, je, to, je, to, potom hezký jako v tom, že třeba nás to hodně naplňuje, si myslím jako trenéry, vlastně to se postavit tomu klubu, který, který má třeba vyšší rozpočet, má, má vyšší transferové částky, vyšší přestupy, vyšší platy a tedy. A vy si jim pak postavíte rekord rovný s rovným v tom zápase a podaří se vám to. Vlastně podobný styl my známe, když vlastně v český lize spousta týmů proti nám vlastně tohle se chce takhle, takhle konfrontovat. Takže pro nás v tom Bilbao v tomhle je to prostě skvělý a my to jako bereme osobně, takže třeba i jsme rádi, kdybychom mohli Naznačit tak v minulosti tu cestu pro český hráče, nebo protože pro české týmy všechno se nepovede. někdy té kvalitě fakt čelíte tak, že, že taháte za kratší konec, ale že i v těch českých podmínkách, když to řeknu zjednodušeně, prostě můžete odehrát zápas jako v Bilbao nebo v minulosti ty ostatní, které jsme hráli. Takže je to velká výzva, je to velká výzva pro ty hráče. Dokázat si, že můžou i proti těm skvělým hráčům, který vidí v televizi a na videu, tak uplatnit ten svůj styl hry, ten svůj, a co mě nejvíc těší, je, že Vždycky ten výsledek toho zápasu je jedna věc a druhá věc je ta cesta, k tomu dojdete a to, že, že pak cítíte, že ty soupeře respektují ten styl, který proti ním hrajete a že to pro ně bude hodně těžký a že pokud vyhrajou a zlomějí vás, tak, tak se na to museli hodně připravit a, a muselo je to stát hodně sil, takže to je skvělý a jak to říkal David, to tady trošku naznačil, pro nás je to někdy takový balzám, než v tom Česku, kde fakt po každý jste favorit a po každý musíte, tak uh, jste třeba v té Evropě oceněný za nějaké věci, které se třeba pak berou jako samozřejmě v té české lize. Jan Daněk, jestli se přihlásí Žonzo, aby věděli. A pak případně poslední. Já jsem trenér Davida Zimu, který se rozehrál v tom středu obrany jako výborně. Teď je vlastně zdravý Igo ig Obu, který vlastně byl taky středák. Tak máte teďka někdo určitě, kdo je z nich jako jednička. A plánujete, že by se David mohl zase posunout zase na to, spíš na toho levýho stopera? Myslím si, že se to stane, protože například Boře má vlastně čtyři karty teďka na, na Karvinou, takže, takže pro nás jenom dobře, že pokud nám hráč nějaký výkonnostní úrovně vypadne, tak máme kam šáhnout. To je vždycky pro ten silný tým, který musí zvládat všechny ty zápasy na úrovni. Ta, ta, ta hrozná výhoda toho, že když vám někdo vypadne, tak e, máte třeba stejnou možnost kvalitativní tam, tam nastoupit. Takže pro nás jenom dobře. E, už jsme se o tom bavili, že samozřejmě pak je to složitější pro nějaký hráče, který tu kvalitu má, jako chali třeba s, s Mikým Konečným, který třeba odehráli v Benátkách skvělý zápas a mají taky hodně blízko svou výkonnostní do toho základního kádru a nedostanou se do toho, takže nechci, nechci by to fakt vyznělo, že, že se bavíme o třech, o čtyřech ménech, těch kluků je tam víc a vůbec, my, kdyby nám vypadlo víc hráčů, tak na těchto pozicích o to nemáme vůbec strach. A uh, samozřejmě je tam ta výhoda toho Davida, že v tomhle variabilní se nějakou boři uh, samozřejmě uvidíme Iggy tam v benátkách druhou půli uh, to měl fakt plný zuby. Uh, Konce chtěl v vlastně střídat, nebo že nedohraje ten zápas. A my jsme mu říkali, že bude hrát celý utkání z toho kondičního právě hlediska, aby to vyzkoušel. Ta, ta kondice se nabere nejlíp v tom zápase, líp než pak v tom tréninku. Uh, takže cítíme, že den den dne líp připravený, takže je možný z, zítra naskočí do té sestavy a nebo je to pravděpodobný. Myslím si, že bude hrát určitě v neděli potom vlastně na, tý, na místo Boři, ale v trošku samozřejmě přes složení. Uh, takže, takže pro nás je jenom dobře, že na to máme kam šáhnout, těch zápasů bude hodně, přijde reprepauza, většinou se nám z té reprepauzy vrátí někdo zraněný nebo nemocný, takže zase pak je dobře, že, že ty hráče máme k dispozici. Takže jsou to příjemnější starosti než, než uh, třeba z Radzgradu, kde jsme za růdi se ho hledali složitější náhradu. Jiří Čihák, poslední dotaz. Trenere, ještě mě napadlo k tomu zápasu, kterou, který tady odehrála Plzeň, tak když jste se na ní dívali, tak jestli jste teď v týdnu trénovali auty, dlouhé auty. Jo, bylo by to fajn a to je naše dlouhodobá volest. My toho vrhače furt, furt nemáme a ať to zkoušíme, jak to zkoušíme, tak nejdál to Honzí hází a pořád a bohužel zatím ta metráž, dveH, třeba například, tak zatím to do toho předbrankového prostě nedohodíme. Takže hledáme třeba jiné cesty, tak jako v derby, třeba nějakou překvapivou rozehrávkou toho autu, z toho postavení na ten dlouhý aut a, a říkám, kluci to trénujou, a, ale tam je to fakt hodně o specifice toho, toho hráče jako takového. Teď jsem si hodně všiml, že v některých soutěžích to ty hráči vlastně házejí de facto jednou rukou, že, že mají ten tu dlaň vlastně za míčem a druhou má jenom přiloženou vlastně z boku k tomu míči, takže ty techniky jsou různé. Ale říkám, tohle tohle, vím, jak špatně se tomu čelí. Jako a, a, a takže recept je to dobrý, ale myslím si, že se do těch situací budeme budem muset dostávat jinýma způsobama než rukou.